Jak bychom řekli my Češi, fóčko. Tenhle aromatický pokrm plný masa, rýžových nudlí a zalitý vývarem vzniknul vcelku nedávno, ve 20. století a je značně ovlivněn francouzskou kolonizací. Věděli jste, že Vietnamci jí fóčko úplně běžně jí k snídani? Já jsem se rozhodl vydat se po stopách toho nejlepšího, které v Hanoji lze najít. Někteří dokonce tvrdí, že je to nejlepší v celém Vietnamu. Ale pho je něco jako díra do prdele. Každý má tu svoji. Aby jsme pochopili, jak vznikl tenhle dnes už světově známý pokrm, musíme zpět do historie. Vietnam, dříve kolonizovaný Francií, má dnes v sobě obtisklé mnoho z této evropské země. Odborníci se přou, ale pravdou je, že pho mohla dát vzniknout jiná polévka, a to francouzská pot de pho. Před kolonizací totiž nebylo pro Vietnam úplně běžné vařit maso a kosti dlouzy ve vývoji. A tak můžete pozorovat francouzskou stopu napříč mnoha jinýma vietnamskými jídly. Ať je to jak chce, vietnamské jídlo dnes miluje celý svět, včetně mě. Stejně tak my Češi obdivujeme pracovitost a soběstačnost tohoto národa. Takřka každý z nás se v Čechách setkal s vietnamskou večerkou či restaurací. Nebýt těchto lidí, dnes byste jen velmi těžko nakoupili o víkendu v pomalu každé druhé vesnici v Čechách. Dneska budu stručný, my máme dneska jeden jediný úkol, a to jít ochutnat nejlepší fóčko ve Vietnamu nebo v Hanoji. Respektive, jak jsem říkal v tom intru, pho je něco jak u nás svíčková nebo guláš. Každý si to tady dělá po svým, nejenom ve městě, ale zároveň rodiny, a to se nebavím ani o tom, že sever a jih Vietnamu je úplně jiný. Takže půjdeme ochutnat fóčko, já mám uložených asi 6 fóček, ale nechci zase tady jít od rána do večera. Takže bych tě rád ochutnal dneska hovězí a kuřecí. Jinak ještě jsem chtěl říct k těm cenám tady. Chtěl jsem si vařit, ale nemá to absolutně smysl. Většina jídel je tady za nějakých 40 korun, takže vlastně si vůbec neplatí si tady vařit. Je mnohem lepší chodit jíst. Takže ochutnáme 2 fóčka, budeme si zacvičit do toho fitka, co jsem vám říkal. A jelikož chci snídat a dát si kafe, tak nemůže chybět nic jiného, než jsou jejich slavný banh mi bagety. OK. Máme tady banh mi kuřecí. Padá. Stálo to teda nějakých 27 korun. Ale moc dobrá. Thank you. Paní mi právě přinesla židle, abych si mohl sednout. To je moc milý. Jednou z věcí, kterou miluji na cestování, je to, že mám úplně v piči, že natáčím před lidma. Ne, že by mi to nějak extra vadilo třeba v Praze nebo někde, ale v té cizině je to prostě úplně, že jak fakt tady nikdo nikde prostě mě nezná. Čímž nechci říct, že jsem nějak slavný vůbec, jako mě nezná v Česku v podstatě někdo, když se podíváte na nějakou škálu. Ale přece jenom tohle je fakt příjemný. Mě nepřestává fascinovat, jak se jezdí tady na těch motorkách. Kolikrát jedou ve 4, 2 děti, chlap, ženská, celá rodina na jednom skútru prostě. Ta efektivita, když pominu ten smog, ta efektivita té dopravy tady je prostě neskutečná. Nikdo v podstatě skoro nedodržuje žádný zelená, červená mi přijde. A je to fakt hustý. A líbí se mi to. Je teda fakt hrozný tady dejchat. Už přemýšlel jsem, že si fakt koupím roušku. Protože je to fakt humus. Ale zatím to přežíváme, no. Tak pojďme na kávu a uvidíme. Hello. Takže cappuccino. No, ty vole.
Jetlag začíná psát příběhy, vole. Mám stuhlíky šle jak svině z toho letadla. Kotníky, vole. Nohy jsou fakt špatný. Jinak fitko za mě v pohodě. Tady je všechno nafocený trošku hezčí, než to vypadá doopravdy, jak moje ubytko, tak fitka, restaurace. To je úplně stejné jak v Americe. Tam taky všechno naleštěná bída na Google. Ale jako jinak dobrý, jako vypadá to dost nově. Zase se přesvědčuju, gymy, nebo fitka obecně, jedna zase z dalších věcí, co v Česku máme fakt super, musím říct ta kultura u nás. Jak to vypadá ty fitka, kolik jich je hlavně, že už máte dneska na malých městech, na vesnicích kolikrát fakt hezký gymy. Musím říct, že jsme fakt jako hodně napřed. V hodně věcech jsme fakt jako vepředu, co se týče světa. Jako. A bohužel to poznají lidi, když začnou cestovat. Samozřejmě jsou pak lidi, co cestují a říkají, že v Česku je to na piču. Já s tím úplně nesouhlasím, ale je potřeba to vidět z větších úhlů. Seven-Eleven je klasicky nejlepší obchod, protože tady mají úplně všechny možné pičovinky, včetně pitíček. Tohle Pocari Sweat je teda japonský, ale je to super pro hydrataci, protože tam je mrda sodíků a cukr, takže když se potíte v těchto oblastech, trénujete, tak je to úplně skvělá věc. Já teď půjdu trošku takhle s tím mikrofonem blízko, protože tady je něco, o čem chci mluvit přímo k vám, ať to dobře slyšíte, zároveň chci u toho jít. A já už jsem podle mě tak před 5, možná víc lety začal fakt hodně často mluvit o tom, ať lidi cestujou a ať vlastně, když mají čas, tak ať prostě jdou kam potřebujou, kam je to táhne. A já jsem za to dostal párkrát takové jako zprávy od lidí, že jako, no, kdybych na to měl peníze a čas a tak. Za prvý, já jsem cestoval i bez prachu a znám spoustu lidí, co fakt cestují low budget a co to asi vydělají a znám spoustu bláznů kamarádů, který i cestovali s 0 penězma, jo? Že vyloženě přespávali někde ty vole venku nebo dobrovolničili a měli jedny trenky. Prostě znám lidi, kteří procestovali svět stopem, bez peněz a jako prachy samozřejmě, že pokud máte peníze, tak jste prostě víc v klidu při tom cestování. Ale ta pointa by měla být, abyste fakt objevovali ty kultury, abyste poznávali ten svět, protože je to hrozně důležitý. Mě to strašně změnilo pohled na všechno. Na vztahy, na kamarády, na město, kde žiju, na místo, kde jsem se narodil, na rodinu, na všechno prostě, co se v mém životě děje, tak mi cestování, objevování světa dalo úplně odlišný pohled, názor. Mnohem víc si vážím věcí, čiž nechci říct, že prostě všude jinde to je špatný, ale prostě strašně si vážím věcí díky tomu a hrozně rád to poznávám. Takže cestujte, je to důležitý, to je taková jakoby jenom vsuvka tady do toho vlogu. Teď už jdeme na Train Street. Že tohle je ta ulice, turistická pastička, samozřejmě vás tady láká do všech kaváren. A obecně jako jsou tady dost otravní lidi na ty turisty, ale jsme fakt v turistické oblasti, takže se můžeme čemu divit. More whiskey, right? Yeah, I have you. Like wine, eh? Yeah. Yeah. Perfect. I love it. Thank you. Ceremoniální moča. Thế là bắt đầu cứ nghe thế ở đâu có hỗ trợ nhá, là nó có chân móc nối là tại sao mình phải có sức lực. Nejvíc mě prostě na ten baví ty interiéry prostě, ale je tady taková mrda restaurací. Na každém druhém kroku je prostě bamhy, bunča, fočko, spousta samozřejmě jiných věcí, které ani neznám tady. Výborný. Fakt. Takže čus, přátelé, přiznám se vám, musel jsem si na chvilku lehnout. Druhá zastávka tohohle dne a měli jsme tady fočko, který byl kuřecí a teďka si jdeme dát hovězí
na místo, který je považovaný teď za teďka takový jedno z nejlepších tady v Old Quarter čtvrti, někdo říká nejlepší v Hanoji, ale jak jsem říkal, je to strašně subjektivní, těch míst tady je mraky a dokonce jsou tady místa, které jakoby jsou považovány fakt za nejlepší z různých videí, ale tím, že prostě měli tak velké očekávání, tak ty lidi naopak na Google mapách nedali tak dobrý hodnocení. Hi. Yeah. Wow. Tohle byla naprostá fantazie, pánové. Bylo skvělý. Bylo fakt skvělý. How much was it? 50. It's for you. Thank you, beautiful. Mám posledních 220 000, vole. Stálo to 50 000, což je nějakých zase 30 korun zhruba, tuším. Co tak teda jsem pochopil, bylo to Bumbo Hue. Nebylo to úplně fočko. Co tak myslím, já si nejsem úplně jistý, jo? A já se na to, že tak musím podívat. Bumbo Hue, myslím, je, není to s placatýma nudlema. Je to s normálně kulatýma, ale rejžovejma. A jsou tam knedlíčky, to jste mohli vidět, játrový normálně bych řekl, že byly. To totiž jmenuje Pho Bin. Že ono si tady tak jako jmenují taky ulice Pho, že jo? A jinak se to jmenuje teda Bumbo Gyo Heo. Což je super. Každopádně jsem úplně nadšený z toho jídla, to jídlo je prostě fantastický. Jako vývar, čistý vývar, nudle rýžový a maso, zelenina, bylinky. Z toho mi je za půl hodiny, samozřejmě pokud se z toho nedobliju, nedoseru tím, že to je prostě na ulici, tak z toho mi je za půl hodinky fakt dobře. Miluji kolu. Je prostě po jídle it's the best. Nemůže to beatnout nic. A dejte mi vědět, jestli jste tým Pepsi nebo Coca-Cola, protože já jako Pepsi mi nevadí, ale i všechny takové ty alternativní zdravý koly není prostě Coca-Cola. Coca-Cola je jenom jedna. Miluji Coca-Cola mekáč, já vím, že spousta lidí mě má za úplně extra na kvalitní zdravý jídlo jenom, já to mám samozřejmě rád, ale prostě když jde o nějaký jako guilty pleasures, tak Coca-Cola Zero, mám rád Zero. A není to, protože bych neřešil, nějak řešil cukr, ale je to spíš, že mi chutná víc prostě. A miluji McDonald's. McDonald's je můj oblíbený love brand. Je to by the way první akcie, do kterých jsem investoval, když mi bylo, já nevím, 17, 18, něco takového. Thank you so much. Thank you. Yes, I love it. Thank you so much. Tak jelikož jsem dost nachodil, tak jsem si ještě udělal jednu zastávku, a to na Bumbo Nambo, a který máme všichni v Česku, tak nějak si myslím docela rádi. Je to vlastně salát, za studena v podstatě. Jsou to rýžové nudle, hovězí maso, bylinky, je tam koriandr, drcený oříšky a je to zalitý rybí omáčkou. Je to jedno z nejoblíbenějších takových pokrmů Čechů, bych řekl hnedka po fočku možná někdo má radši víc Bumbo Nambo než fočko. A já jsem tady objevil teďka úplně náhodně na ulici, prostě zase random. Jo, tady je prostě problém, že tady toho je strašně moc a vy nevíte kam jít a jako z určitých těch míst cítíte, že je to prostě turistická past. Úplně stejně, kdybyste byli na Staromáku v Praze. Takže já jakoby jsem takový, že dávám hodně na ten pocit, ale zároveň nechci spadnout do nějaký fakt sračky. Jak říkal Anthony, aby se ochutnal dobré jídlo, musíš zažít i to špatné jídlo. Don't be afraid to risk a bad meal. Jinak prostě nedostaneš dobrý jídlo. I love it. Tamhle na rohu, kde tě nahánějí tyhle týpci, ať si tam jdeš sednout, sedí prostě 30 bílých lidí a je v podstatě nikdo není. A to je to místo, které chcete hledat. To, kde nejsou bílí. That was perfect. Thank you. 50,000. 50,000, right? This one's for you. It's beautiful. Thank you. Have a nice day. Wow. Bylo boží. Pango passion fruit.
Oh wow. Ty pičo. I love it. Takže přátelé, je 13:30. A já jsem vstal, aniž bych se vůbec budil. Po 12,5 hodinách. Šel jsem spát někdy kolem 1. Ještě dřív, skoro 13 hodin jsem spal. Takže já vždycky říkám, že jetlag na mě neplatí. To jsem říkal, když jsem přiletěl z Ameriky, protože jsem 2 dny úplně v klidu fungoval. A pak jsem taky spal asi 14 hodin najednou. Takže to moje tělo to vždycky začne přesně dojíždět až ten druhý, třetí den. No. Byl jsem úplně fresh, včera jsem byl docela v pohodě přes den. Ani se mi nechtělo spát včera v tu 1 ráno, protože prostě v Česku bylo vlastně furt den, že jo. Co nás dneska čeká, tím, že jsme vstali takhle pozdě, tak půjdeme rovnou na to fočko, na to poslední hovězí. A pak si půjdu zacvičit a pak uvidíme. Jdeme do Fo 10, což je asi nejslavnější fočko teda tady v Hanoji, v Old Quarter. Dostalo Michelin Bib v roce 2023, myslím. Taková trošku v úvozovkách sázka na jistotu, protože ne vždycky to tak je, ale ve většině případů, kdo má Michelin Bib, tak je na tom velmi dobře. Takže můžete vidět, jak to tam vypadá. Já určitě tuhle frontu nestojím, protože tady je mrda jiných foček a tohle je právě mega slavný tím, že dostalo Michelin Bib. Koukal jsem 2023, 2025 a je to fakt nejvyhlášenější místo tady, což paradoxně mě vlastně, teď jsem zjistil, že to vidím, vůbec naláká. Takže pojďme na něco ještě víc autentického, na to, co mám uložený a jdeme prostě pro to nejlepší fo. No, tohle už je jiná paráda. Autentický shit, vole. Tohle je skvělý. Krásně horký. Tak tohle bylo skvělý. Nebylo to asi nejlepší fočko na světě, co jsem kdy měl, ale bylo to úžasný, bylo to určitě mezi top 5, co jsem kdy měl. To jsem jich měl, já nevím, kolik jsem mohl mít foček na různých místech. 100? 100 asi jo, za ten život. Jenom v Praze jich znám tak 30. Plus Londýn, Manchester jsem žil, že jo. Spousta jiných měst, kde jsme byli, v Americe jsme měli fočko. Já si myslím, že 100 různých už asi byla. A tohle patří určitě do top 5. A vlastně cokoliv, co jsme tady jedli, tak zatím patří tak do top 10 vietnamských jídel. Obviously jsme tady, že jo. Ale co jsem říkal včera, a co chci zopakovat, že v Praze, nebo prostě obecně v Česku, jak máme ty Vietnamce už velkou tu komunitu a dlouho, tak jako je to autentik spousta těch věcí. Samozřejmě některé ty věci jsou tam hodně poevropštělý, ale třeba fočko zrovna je spoustu fakt míst, třeba v Sapě je super fočko. A potom teďka samozřejmě Fosto v Praze. To je za mě nejlepší fočko, co jsem kdy měl. I přesto, že už je to fakt jako až skoro fine diningový, je to takový jako hodně moderní od bráchů, že jo, těch dvou Vietnamců, nevím, jak se teď jmenujou. Tak přesto všechno je to fakt super. A jako za mě Sapa, když chcete dobrý vietnamský jídlo, tak jako to splňuje. To všechno, co tady vidím, co tady jim, tak fakt vypadá hrozně podobně a je to super, že můžeme tím pádem jako ochutnat. Hello. Hi. Are you a YouTuber? Kinda. Not like a YouTuber. I just posted on for my subscribers. But what channel? Is it on YouTube or on... Yeah, sometimes it's on YouTube, but most of my videos are private. You know, for paid. They are paid. Oh really? Yeah. Wow. Yeah, but because I don't only do videos, I also do podcasts and Wow. community events and things like this. What is your podcast about? Like this, like traveling, yeah, Right. and lifestyle kinda, and sport and everything, yeah, around that. But do you work for yourself or do you do that? Yeah, with for someone myself, else? yeah. Just for Yeah. yourself. She has pour over coffee outside of the menu. Yeah. Also. Okay, so So can you not just- make espresso macchiato? Just a shot of espresso and a little bit of milk. Yeah. Like, yeah. Just checking out your device. Yeah, it's It looks cool. it's from DJI. Then they do then drones Yeah. as well. Do you have a drone? No, but it's the same brand. They do the drones. How long have you been traveling for? I just arrived
4 days ago. Then I'm going to Saigon tomorrow, and then I moved to Phuket, Thailand for 2 months almost because Really? I do Muay Thai. Oh my god! Yeah. Wow. So I met someone from the plane. She's in Phuket at the moment doing Muay Thai. Yeah, So we say it's really famous for that. Yeah. เดินข้างๆป้า ที่เขาเหมือนที่แบบ I had it in Prague because we have many Vietnamese people in Czech Republic. Of course I know. Yeah, yeah. I live in London, so I Oh, know. yeah. I've been to Prague. So, There's so many Vietnamese yes. restaurants. Also, all of the shops, like grocery shops, the small ones, Yeah. they are owned by Vietnamese Yeah, usually. yeah. So I had egg coffee there. Oh, you already had Yeah. egg coffee. Because in Prague there is a small city inside of the city and Yeah. it's Vietnamese called Sapa. Yes, Yeah. I know. Yeah. I've been there. Yeah. Yeah. So we It's usually, like a market. Yeah, it's almost. big market, Only yeah. Vietnamese people. and we usually go there after the training because we have a gym next to that. So Okay. and maybe I will drop this one as well. Okay. Yeah. Yeah, I will drop this one for you on YouTube as well. Yeah, definitely. Okay. To to Takže klasický bunča, jinak další místo, kde mají kolu light a ne zero. V Česku se kola light neprodává, ale pro ty z vás, kdo jsou thank you so much. Pro ty z vás, kdo jsou ve věku jako já, tak si ještě pamatujete, kdy byla kola light v Česku a zároveň pak přišla zero, byly obě najednou. Dneska už je jenom kola zero u nás. Takže takhle to vypadá. Zabalený, ten vlastně mletej karbanátek v takovém listu. To je snad zase jiné. Úžasný jídlo. Jinak lidi, se kterými jsem mluvil v té kavárně, oba Vietnamci, ale ona vlastně žije v Londýně, on nevím, kde žije přesně, ale oba měli velmi dobře anglicky, obviously. Ona z Londýna, ale narodila se tady, tady má rodinu, je tady na návštěvě jenom. To je ta úžasná věc na tom cestování sám. Ty lidi se s váma baví. Teď jsem dal, dámy a pánové, na doporučení sám sebe z ulice, když jsem to viděl, protože tady to vypadá velmi lokálně. Tady si dělá grilovaný. Nevím, jestli to je kuře nebo kachna, vypadá to jako obojí. A každopádně jsem si dal půlku, protože oni mi chtěli dát celou. Nikdo z nich tady neumí anglicky. Řekli mi, že neberou cash, já cash moc nemám. Tak jsem zvědavý. Thank you so much. Tady jsou samozřejmě všichni ožralí. Úžasný. Okay. And one. open now. It's okay. Have a nice day. Thank you. Thank you. I just love this lifestyle, man. Tak, přátelé, co se právě odehrálo? Odehrálo se to, že jsem už v Ho Chi Minh City teďka 3. den a nenatáčel jsem pro vás nic, nebo respektive natáčel jsem na telefon, protože tahle kamera, včetně tady ty celý ledvinky, kde mám pas, všechny doklady, občanku, všechny karty, měl jsem tam tady tu kameru teda, peníze samozřejmě, tak jsem ji nechal v letadle, když jsem přistal. Takže poslední záběr, co jsem vám ukazoval, bylo letadlo, že jsem letěl z Hanoje do Ho Chi Minh City, vystoupil jsem a vzpomněl jsem si, že jsem si nechal prostě jako kokot
u nohou, mezi prostě botama, když jsem pak vstával, tak jsem si vzal jenom batoh ze zhora v letadle a nechal jsem tam tu ledvinku a hned jsem tam poslal samozřejmě personál, protože už jsem byl vlastně na tom, jak čekáte na kufry na těch pásech, takže třeba 10 minut potom ty se tam šli v 5 lidech podívat, vrátili se s tím, že tam ta ledvinka není. Takže já jsem tady teďka 2 dny řešil, že ji někdo ukradl, neměl jsem absolutně žádný doklady, takže jsem byl v kontaktu s ambasádou, abych jenom, abyste pochopili, jak to vypadalo. Poslední 2 dny jsem žil v tom, že musím letět zpátky do České republiky na náhradní pas, který mi vystaví. Naštěstí po dnu a půl se ozvala aerolinka s tím, že našli tu ledvinku a teď se podržte. Našli ji zpátky v Hanoji, 1700 km tady odsaď. A co je ještě vtipnější, je, že ta ledvinka letěla v tom letadle celou dobu tam a zpátky 4krát. A pak, když jsem koukal na historii toho letu, tak to letadlo letělo ještě do Tokia a zpátky. Takže já jsem byl oficiálně v Japonsku, dámy a pánové. Takže příběh nakonec má snad šťastný konec. Já teď jenom doufám, že můj pas bude platný, ale paní na ambasádě mi říkala, že jo. Každopádně já jsem byl už tady na policii, což je taky úplně crazy příběh, o kterém vám snad natočím samostatný video, nebo o tom povím příště, jak jsem vám říkal, tady je komunismus, takže absolutně nic nefunguje, na té stanici v podstatě neměl ani počítač, já jsem nevěděl, jestli mě zastřelej, zavřou, nebo že si vymýšlím, nebo prostě tam se mnou něco budou řešit. Až na 5. policejní stanici mě vzali, byl jsem do 2 do rána někde, no úplně crazy, jako množství stresu, který jsem tady zažil za poslední 2 dny, jsem nezažil dlouho. Ale mám pas, mám doklady, mám hlavně peněženku, mám kameru. Ta kamera mě srala nejvíc, protože v ní mám tady ten vlog. A kdybych to nenašel, tak tenhle vlog, který teď sledujete, vůbec nevyšel. Takže všechno snad dopadne. Zítra bych měl odletět normálně do Thajska na Phuket podle plánu a snad to všechno bude v klidu. Takže si vidíme u dalšího videa snad už v Thajsku. See you!